Přijetí Ježíše, ať už eucharistické nebo duchovní, nás nutně vždycky vede do adorace. Ježíš je v nás, v našem srdci a my máme touhu s ním zůstávat v takové vděčnosti, v díku vzdání, v radosti z toho, že se nám dává, v radosti z tohoto jeho daru, v odevzdanosti do jeho náruče, do jeho pokoje. A když přijímáme přímší svaté, tak nevždy máme pár minut, abychom se takhle s Ježíšem stišili a zůstali s ním. Ale když duchovně přijímáme doma při modlitbě, tak si ten čas můžeme udělat. Můžeme s ním zůstat. Můžeme se mu chvíli věnovat takové tichosti, dívat se na něho a nechat ho, aby se díval na nás. A když skončíme naši modlitbu, tak Ježíš zůstává dál v našem srdci. On se nevzdaluje. A my se taky nemusíme vzdalovat od něho. Můžeme s ním dál přebývat. Nemusíme se nechat vyplavit na povrch. Ale můžeme jít do našich každodenních činností klidně s Ježíšem. Záleží to jenom na nás. A on s náma chce být. V našich každodenních starostech, povinnostech, v našich vztazích, v našich úkolech. Ve všem, co řešíme. Chce být tom s námi. A my můžeme zůstávat s ním. A svatý apoštol Pavel nás v tom pozbuzuje, říká. Neustále se modlete. A my to někdy považujeme za něco příliš komplikovaného. Musíme klečet, odříkávat modlitby, věnovat tomu spoustu času. Ale jestli to není třeba toto, zůstávat s Ježíšem, neodcházet od něho. A svatá Tereska říkala, že pro ní modlitba není nic složitého. Pro ní modlitba je jednoduchý pohled na Ježíše, povzdech lásky. A my v tom můžeme klidně napodobit. Samozřejmě jsou činnosti, které nás plně zaměstnají, vezmou naši soustředěnost. Ale když skončíme, můžeme se vracet k Ježíši. Můžeme znovu navázat s ním kontakt. On neodešel, on zůstává. A když se ještě znovu vrátím k svaté Teresce, tak řekla také, myslím, že neuplynou ani 3 minuty, aniž bych měla myšlenku na Ježíše, aniž bych se s ním setkala. Je to velká výzva, ale také velká inspirace. Je to něco, k čemu se můžeme postupně vychovávat, ale o co můžeme také prosit jako o milost. Východní tradice zná tuto praxi neustále modlitby formou vyslovování takové krátké modlitby. Pane Ježíši Kriste, Synu Boží, smiluj se nade mnou. A tak to přebývat s Ježíšem. Nejdřív vyslovovat, poté, když modlitba se stoupí do srdce, už ji vyslovovat ani nepotřebujeme. Zůstáváme s Ježíšem a ta modlitba v nás proudí. Podobné je to i s takovým tichým přebýváním, s pohledem upřeným na Ježíše. K tomu nám i Bůh daroval představivost, fantazii, že si můžeme představit Ježíšovu tvář v našem srdci. Zahledět se do jeho očí, podívat se na jeho úsměv, nechat se jim obdarovat svým pohledem. A můžeme takto se modlit neustále, ani bychom to tak možná nenazvali. Takže je to výzva, je to úkol, ale můžeme jít s odvahou a zkusit to.